Čau dámy a pánové, dneska si zadám hru jménem CS2. Jsem tady s Michalstem. Takže čus. No a rozhodli jsme se na to. Můžeš znova. Čau dámy a pánové, dneska jsem tady s Michalstem. Čau. A dneska budeme hrát CS2, jako většinou budeme hrát, protože jsme si založili CSGO, nebo spíš teďka už v tuhle chvíli CS2 kanál Slipeři. Jako, jen tak, takže nás lepší jméno napadlo, nebo spíš mě. A rozhodli jsme se, že budeme tady natáčet CSGO videa, jako jsou třeba spíš montáže, jakože vlastně funny moments a tak. Jakože... Možná i něco jiného, ale to je taky podle toho, jako, co jako to. Musíme... Jestli třeba nedostane ban nebo tak něco. No, ale jako účelem tohohle kanálu je prostě natáčet CSGO a nápad byl, že jsme to, no, prostě neměli co dělat. Já budeme natáčet, zkusíme natáčet třeba videa jednou do týdne, možná jednou do 2 týdnů, nevím. Uvidíme, jak budeme dělat školu. Týdně. Jen 2krát týdně se posral, vole. Chtěli jsme udělat POVčko, obou pohledu, ale mělo to člověk tom, že by mi to nerozjelo, protože já už teď mám 60 fps, takže POVčko není. No. Takže tak no, jako, už se to jednou nepovedlo, no. No, teďka si dáme si jeden wingman a potom jedny kompety, no. Tak jdeme na to. Začínáme jako tečka, dámy a pánové, takže začínáme první polovina, což jste asi poznali, protože jakože asi podle mě se jako nikdo si nepustí, jako nikdo to nehraje CSko, teď to jdou. Dick a vole, jdeme na to. Na jeden hit, prostě mi dá malo. No a jeden je tam vpravo. A vpravo. No, jak jste si mohli všimnout, jsem otřesnej, mám silver 2. Byl jsem na silver 3, ale tam jsem dropl a nejvíc jsem byl na gold 2, ale to byla minulost. Teď s Michalsem někdy natočíme Road to Global, takže se těšte. Tady. Ale uhni! Vole, jsem se snažil, vole, jenže ty jsi tam stál jak totální k***l, vole. Ty, máme jeden úplně mega broken, jo, takže když se budeme spápít nám, tak je to... Pochopili nás, prosím. Asi jo. Dead. Dej more, kámo. Je mrtvej. Dobrý. Dobrý? Dobrý. Slyším ho, no vole, protože ten neumí ani shiftovat. To máte jak je, že? Ty kratné nehraju s tebou, že neumí shiftovat. Jde mě. Já neumím hrát vůbec. Potom musí dát. Ty vole, to je kvůli tobě. Jak kvůli mě, vole, já prostě neumím hrát, vole, že tohle je moje první hra, vole. Jo, když tak, v minulosti jsme měli nějaký YouTube kanály, ale jako nějak se to nepovedlo a... Nebyla nálada, nebo čas, asi někoho. No, nebyla nálada. Já jsem úplně vypl. Ne kámo, prostě já jsem úplně vypětlený kámo, prostě proč ty vole? No ale dobrý flashbang, vole. Fakt? Nalevo. More! Já jsem to říkal. Jo, tak týpek na mě bude crouchovat, ok, jak chceš, týpek si vyhlásil válku. Ještě. Bit more. To je scout, ten neskar, vole. No dobrý tam, já nevím, co budeme prostě dělat, vole, já čekám, až ten smut prostě. Oni plantujou, jaj. On je nalevo, tak to je chci po... Jaj more, třeba 2 po mně, pojďte vytácit. Detáž to bych to. Já ne, kámo. Tak jsme tady, jdeme naběhnout tam. No, proč mám barety? Já nevím. Hello team. Hello guys. Hello. Komu jsem to vymlel? Ne, počkejte, děcka se zavřenou okno, počkejte. No tak kámo, týpek, který se jmenuje Penis, to potí.
Imagine mít kámo na bombu, vole, nějaký stin. To jsem stihl schovat, no. Hej, to vystihni. Já jsi retardovaný, ty neumíš střílet, ty Esmeraldo. Musím. Dobrý, týpek to nestíhá. Yes, ty vole, jo. Jíte? Tak co to hraje děcka. No, takhle ukážu tím. Má rank 10, vole. Restuj. I guess. Já má road 2, vole. Nesmrtelný. Týpek mi dal prostě USP čtem, kámo. A prohráváme jinak, jenom chci říct. Čusa klíčky, já jsem Penny's bike. Vice. Já jsem zabil týpka, jsem nějaká kačka. Já jsem Pennywise. Jsem přeběl, no. Děvko. Jdeme tam střílet. Já ty vole, tak kámo, ty bys viděl teď tam můj pohled, kámo. A mě sedí ucho. No asi lidi, je to pěkně v pr... Hej, jakože to záda. Ale já. Týpek má hacky, ale nevadí, já jsem zvyklý na všechno z dveře. Týpek jsem sám jmenuje sama nekonečně mám medaile. Nevím, jako mě týpek viděl. Prostě nechápu to. Ne, já tyhle lidi nechápu. Lambapin, vole, týpek jsem dal nějaký Half-Life. Nemá. Ale kámo, prosím, tak špatnej prostě, kámo. Ty vás zabil jsem aspoň. Co se týče těch videí, tak jako nebude tady jenom CSGO, ale no, nebude tady hlavně CSGO, bude tady spíš CS2, ale zkusil bych natáčet jiné hry, jako jsou Apex Legends, R6 a tak dále a tak dále. A oboje mi to počítač nerozhraje, takže to z toho bude natáčet jenom tomu. No jenom já, protože prostě nevím. Že tady se týpek nemá prostě high comp. Já spíš mám low comp. Ty zrovna PC, víš se prostě ještě. To je sam mega editing a ten. Takže tak, to se týče, to se týká těch her, no jako. Čau, já jsem Sibiřan. Kecám nejsem, to jste fakt nepoznali, jenom mám černou kuklu a jsem prostě dement. Prostě s černou kuklou. Chtěl bych říct, že tohleto video, kdy ho dodělávám, je 8.5.2024. Tady z toho video jsem natočil s Míšou 14. října 2023. Jako já nechci říkat, tohle video jsem točil, když venku začala být korsky zima a začali jsme si na sebe brát ty vole tlustý s jménem Bundy. Teďka chodím ven po svých kraťasích a v triku a umírám ve škole, kámo. Ta hra, co jsme hráli, byl Counter-Strike 2. Jo. Ta hra je pořád stejně zabugovaná. Ta hra je pořád stejná velká s***ka. Potom je to, že jsem unranked. S Michalem už Counter-Strike nehrajeme. Ale vám v tom jak kod, vole, vymrd. Vole, spíči. Další věc je to, že mi kurky horko v téhle masce, takže já za chvilku tady to vypnu, půjdu to střídat. A počkám, než Michal půjde na Discord. Já se loučím. Já jsem... nevím, já jsem... A čau, mějte se. Odhalení. Ej yo, what's up bros, kámo, jenom, že ten čurák, ten Tomáš, vole, debilní, to musel, nebo takhle, to jsem rád, že to vůbec doeditoval, víš, jakože týpek to prostě editoval třeba půl roku, vole, nebo, no, vole, nevím jak dlouho, prostě od října, vole, do května. Teď to doeditoval, dáme to na ten YouTube kanál, kámo. A já jsem tam třeba nejvíc mutoval, kámo, mi tam přeskakoval hlas a kreten, ale to třeba totálně. Já si tady zapnu, vole, světýlko, tak boom, a vole, prostě... Tak vole, prostě jsem vole mutoval kretem, prostě jsem mluvil takhle, vole jsem mluvil a ne...
prostě vole, jsem byl kokosčej debil, vole, ale kamo, prostě, aspoň, že to týpek prostě deeditoval, nevím, co tomu říct, prostě jsem byl kidomalý, tady ještě, vole, mutovalo, kámo, že to ani nebylo možný, prostě, no. A taky jsem hrál krten a pořád hrál krten a jsem krten a no, nemám tomu co říct, no, to je zdar.